Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom, a tímto vás všechny moc vítám u 6. dílu ze hry Borderlands The Pre-Sequel. OK, a zjistil jsem, že tady ta ikonka je skutečně badasránk, že to nesouvisí s klásou ikonky. No, já tady ještě pozbírám loot a prodám ten loot odposledně. A teď mají to fakt vychytaný, že tam, kde je atmosféra, že to nevyletí. A to je shit. Tady to všechno vyselím, nechci vyselit, chci vyselit. To si nechávám, ani nevím proč. chci jako vyselit. A jebat. OK. Nic víc equipnout nemohu zatím. Tak a jdeme tam nainstalovat klíč. Tady do toho. Je, mě tak chybí skútr, to byl úplně hustý. Člověk si na něj, na ty charaktery z předchozích dílů docela zvyknul, tyjo. Ale tak ono, snad bude další Borderlands. Access denied. Ignore that, just smack it. Never mind. Now just get a vehicle and come on back. If you want to kill some kragans while you're out there, I'm looking to make some corpse jewelry out of them. OK, takže vezmeme si, co tady je, vehicle 1, 2, aha, teď to mají rozdělení dokonce 2, 2, to jo, nevím proč, ale tak OK. Laser Moon Buggy. Missile Pod, já vím, že rakety byly na tomhle vždycky lepší. Laser, nevím, no jako, tak to bude něco jako kulomet a to stalo vždycky za houby. F na boost, jasný, bla. Tak. I got something that'll get you into Concordia. Maybe you can find your signal there and get back to your bloody huge space station. Aha, to je takový ale divný. To nelíbit se mi. To nelíbit se mi. Já myslím, že to bude lepší a ono to je takový na houby. Takže chci laser. Tyjo, Star Wars. OK, a mám je teda tamhle. A spoustu věciček vylepšili opět, jo. Připadá mi to, jak když byl Dead Island a pak Dead Island Riptide, ale úplně to nepokořilo původní Dead Island, což mi v tomhle tom taky připadá. Proč mám takový pocit, že umřu? Jo, auto umře. Ne, jo. That was me high-fiving myself. They're looking for me, so I gotta go radio silent. Find the jamming signal, shut it down and return to Helios. Tady to jsou nějaký úplně, no dobrý, ale zase ono, ten laser z nich dělá to, laser je ohnivej nejspíš, jak to tak vidím, když jak úplně vyplifne, když mi taky byly ty raketky, ty vado, dobrý, no ale, už zemněte, je, ale mohu úplně zabít, je nemíst, když používám tu redku na vozidle. No to je taky badass rank challenge. A dobrý je, že to, že když jsem na vozidle, tak já nemuset se healit. Teda vzduchu healit. Super, tady nic víc není zajímavého asi. Ale přesto to prozkoumám. No nic, tak jdeme teda dál tímto kanionem temným. Bož, no to je tak rychlý, že se úplně bojím. Asi jsem to měl použít. Úplně mi to došlo. Super, ale tadyhle. Otvorte mi bránu. Jo. Nezajímá mě, jestli mi ta bugina zůstane, nebo mě to... Ah, zůstal, skvělý. A tady je, když ta kačera je taky... Jak se to vůbec jmenovalo, ty jo? Jmenovalo se to jinak ještě? Nevím, nebudu to teď zkoumat. Jsem se na to totiž vůbec nekoukal. Jak se to, jaký tam byl název, že to, co to je, jak sakru? Prolek nějaká mina. Cípejte. Když kam to mířilo? To bylo zajímavé. Oh fuck. Už nechoďte ke mně. Nechoďte ke mně. Jo, oni dokovat se nevyklubou, tak prostě
toho vajíčka točícího, tak nejdou sejmout, to je zajímavé. No tady zase tak povrchu ten laser fakt na ně, ty rakety budou lepší. Jakož jak vidíte, oni jsou rezistentní. Já teď vůbec nevím, kam můžu nebo nemůžu. Tamhle je zase ten robot, jsem to celý objel. No, tamhle je taky něco silného. Jo, ne. Já utíkala. Já brala raketová vozidla, jak se to jmenuje, se to právě čeraj. Moon Zoomy. Asi jo, asi se to jmenuje jinak. A chci fakt ty rakety, protože ty lasery jsou stejně k ničemu. Tak. Tak kde jste? Kde jste? Wow, vy taky rakety, jo. No to už je lepší. To už Darksider. Za co to je? To je, když se zabijí, myslím, v noci, nepřátelé, já už si to nepamatuju úplně. Ale něco takového to myslím bylo. To je jedno. Tak. A hele. Zajímavý, že vzduch vám opraví vaše vozidlo, to je docela vtipný. Všichni chcípnete, vůbec nevím kam mám jet. Jo, jedu dobře. Počkej, ale taky bych to tu mohl ještě prozkoumat. Když už jsem tady. Vlastně jak musím odhalovat celý mapy. Ježíš Maria, kde já vlastně jsem? O, co je tohleto? Map exit? Herdech, fakt to je vůbec. tady bude to nějaká věcička. Helios Station. Helios Station? Zpátky na Helios? To bude asi něco jiného, než my si myslím, že to je. No pojď, sakra, já se... jsem se zase zasek. Tadyhle to chci ještě to. Počkej, se nejdřív kouknu. Tak to by šlo přeskočit, ale otázkou je... Pardon. Otázkou je, jestli to mám přeskočit. Ale, aspoň se tady dá snadno nabrat ten challenge. Zabít. Fuck. Mám jsem do toho vyjel enemies with rockets, nebo prostě explozivním damagem. To jsou všiváci, oni dokud se z toho nevyklubou. Chcípněte! Když se z toho nevyklubou, tak prostě... No chance. Jo, už to chápala. Já byla zpět na začátku. Jsem se úplně zmatenej. Takže jdeme vlastně za Sinker. Kdy pak ji najdem ji dole. Nejspíš jo. Za začátku byla chvíli nahoře. Nazdar! Co kopírka? Chodí tiskárna, tiskne jehličková, ale echo, děkuju. Co mi to dáváš? Nechci to. Ano, jsi very happy. Co mi to dáváš? Teda vypadá to jak nějaká pomůcka na ženy ve zmenšeném a širším tvaru. K čemu mi to je? Sakru. Co jsem to vzal? Aha, to byl jenom quest item nejspíš. Nějaký omitron nebo co to bylo? Tak povídej. Ale všechno jsem splnil, takže... Nejdřív tady to. Což byly ty plakáty. Jacobs. Co já si vemu, ty? Pistol nechci. A pak ještě tady ten splněný quest, proč mi to pořád dává? Nechci to, hele, welcome to the rock. Co to je za achievement? Koukneme se. To bylo asi za splnění. Jo, aha, jsme splnili nějakou první hlavní misi. Dobře, to jsem potěšen. Tak. Máme chapter 3. Once you get there, you should be able to find your jamming signal, or whatever you said. I'll meet you there later. Takže... Oh, and Wilhelm, I noticed some rust virus seeping into the skin around your eye implant. You might want to watch it with the cybernetics. Sure, I'll keep that in mind. Ten Wilhelm má dobrý hlášky. Každopádně to je what the fuck, to je zajímavý, to na chvíli zmizelo, když jsem se zazumoval. Zajímá nějakou tu věcičku. Lítací.
Asi má něco jako já. Co máš ještě za questy? Nova? No, problém. Electric kill. A tady to je něco. Torgiu, to bylo toho DLCčko taky v Borderlands 2. To bylo takový ty brutální zbraně. I locked some of my stuff in a safe to keep it out of Deadlift's hands. Now that he's dead, you're gonna open the safe for me. Here, follow me. Jo, to je ta česta, jak jsem si všimnul na začátku. I'm as dry as a... Well, I'm pretty dry. Jak jsem nevěděl, jestli to budu moc otevřít já nebo ne. Just open this chest and you'll have yourself a Nova Shield. Nova Shield. To bude to, že když mě to procne, takže to hodí takový to kolo kolem mě, elektrický, že jo. No ale pěkně na houby kapacita. Release rapidly. No až se, sice se to dělá často, ale je to hned v háji. Nova damage. A musí se plně dobít mezi novama. A zase imunita proti barn damage. Unfortunately, I forgot the combo to my safe, so you're just gonna have to open it up the fun way. That shield will be your lockpick. Okay, tak já to teda použiju, když chceš. Ale, ježiš, já nechci zase úplně někam jinam. No problem, Serenity Waste. Mám teď questy, tyjo. Mám teď spoustu questů, co jsou úplně rozházený, to se mi nelíbí. Ale každopádně nejdřív musíme ty obyčejný questíky. Takže, ježišmarja, já nevím, jestli tam je fast travel systém, koukneme se. Já si musím vzít ten štít. Bez něj mě to tam možná nepustí. Je tady někde... Já se kouknu, jestli... Mě to tam teda veme. Jo, jasný, nemám vůbec nic, tak to je úplně bombastický, takže já to musím celý projít. Bože. Bože. A kde je tamto, když už to je tady? Co je tady to? A to je tady Serenity Waste. Kde to je? What the fuck? Tady. Jo, to musíme do Warhousu. There's a light reactor stuffed in a building nearby that I can sell for a good chunk of moonstones. If you get it for me, I can give you one of my spare laser weapons. I just gave you a prod gun. You'll need to piss off some Kragans with it. My new best friend. I'm from the Toy Corporation, and I'm super duper pissed that laser guns exist! They're made of light, which doesn't even explode, like, what? I'll pay you to destroy that light reactor when you find it! Seems excessive, but I like his energy. OK, takže Torga známe z předchozího Borderlandu, takový psychovražedník, ale... Tak já jsem myslel, že je hlavním úkolem přeskočit... Tamhle, že to je jako město a on je to nějaký skladiště spíš. No, tak se tam teda... Počkej, dáme pro jistotu. Jo, písku. Ježiš, ty jsou roztomilí, jak jsou písku. Záleží, jestli budou písku pořád. Jak se tam... Sakra! Neplit mi tady. A co je tamhle? Do prkínka, tady s tím se tady vytáčet. Co je tady, co je tady, co je tady? Co tam máte? Ukažte. Oh. Aha. Tamhle lokace úplně někam dopryč. Doufám, že tady nespadnu tou malou. Aha, ale dokonce fast travel systém. Teda... Moony Zoomy, nebo jak se to jmenuje. OK, a co je tohle? To asi vede do smrti, ne? Že jo? Wow. Jo, je to dead end. No nic, tak já se jdu teda kouknout tou Warhousu. Když to vypadá spíš, že to... Ježišmarja. Blast the Kragans with it. They'll get angry and charge you. If you can lure them into the rubbish, they'll smash an opening for you. Ale tam jsou bedničky na otevření, tam podle mě jde se podívat. OK, takže jsem debil prostě, já musím na ně
si je znepřáteli, tamhle ty Karagóny, nebo jak se jmenujou. A musím na to použít tady tu moxininu pistolku, co jsme mimochodem dostali v questíku. A prostě to musím je tadyhle dohnat tady k tomu. Toro! OK. Toď se, hajzle. Proč mám takový pocit, že se nechtějí moc točit? OK, ale počkej, nejdřív se musím zbavit tady těch hajzlů. Pokémoni bojujem! Jsme to mohli prostřílet, jo, mi neříkají. Tak a zpátky, hoši. Dobrá práce, Pikachu a Mokachu. Počkej, ale tu moxininu zbraň zase už nechci, to zase není zase taková cool, aby, no obzvláště ještě hajzové jsou na to rezistentní. Jo, ta brokovnice je tak moc powerful, až mi to štve. Jelikož, aspoň zatím, aha, oni tam jsou zase respawnuty. Záleží na jak dlouho jsou přátelský. Tak, a já ten reaktor, on mi řekl, abych ho zničil, a já ho zničit nebudu. Protože ho chtěla tam ta paní. Takže spousta už hezkých věcí. Počkej, tady není tu nějaký deník nebo nějaká zhovadilost. Asi by šel zničit, když bych rozstřelil to exploziv. Tu ten explozivní barel, ale dělat to fakt nebudu. Ona mi za to něco dá. Or you could destroy it for me and get a cool tour gun. Why? Because I resent laser guns and I'm super good at holding grudges. It's a serious personality problem. Just drop the Kurva. Reactor into some lava. Oh, I kind of feel sorry for the big bag of muscles. You can get the reactor to me or destroy it for Tor. I'll still like it either way. No dobrý, ale měli jsme tady kapinku ambush tady těch malých hajzů. Tady ty jsou dobrý. Takže ještě musíme rozstřílet. Lebo jsou naštvaní nějaký, nějak moc. Hele, ale ten běží. A máš houby. Tak dobrý, pojďte zpátky, Pikachu a Mokachu. A driver seat. Já to dám samozřejmě springs, já jsem byl vždycky v této hře takový, aspoň v prvních playthrough. Ono to sice nic neovlivňuje, jo. Ale vždycky jsem to dal tomu, kdo mi ten quest zadal, nebo kdo si myslím, že je lepší. Tork je blázen a má vlastní společnost, tady tam má houby a ještě dost mi dá něco sexy a třeba se mi vohne. Kurva! Stůj! Ne! Fuck! Co nechcel? No dobrý, tyhle, teď já se nedostanu zpátky, ale tady Cordia. A to je... A to je vlastně hlavní úkol, že dostat se do Concordie. Myslím, ano, systém jammed. No dobré, takže já jdu teda... Já nevím, jestli se odsaď vůbec dostanu teď. Jakože já jsem takový střevo. Že to rozbustím, ne, tady to nechci rozbustit, tamhle to chci rozbustit. A jedem. Drž bus. Kurva už! Fuck! Toto vemu bokem a kašlu na to. Nebo možná, že zpětná cesta je tam vlevo vejš, což je taky možný. Ano, úplně vážně, že jsem zemřel pro společnost dál. Teleportu vejku. Dál byla, myslím, těžařská společnost. Z ní vlastně vzešlo to město ve dvojice, to byla původně těžební nějaká plošina, nebo co? Fuck it. Já nechci tady umřít, já prostě nevím, jak se dostat zpátky. To vemu prostě tamhle do boku a kašlu na to, jelikož já se tam prostě netrefím. A autopilot tady není, takže podívej. Když to nejde jin. A kurva. Ne. Ty vole. To se může stát fakt jenom mně. Proč se mi toto děje. Takže hele, takhle, teď už to půjde.
A jedem. S odřenýma, nespadni, hlavně někam spadni. S odřenýma ušima, ale skoro OK. Já jenom nevím teď, kde mám základnu, já jsem si ještě tady nezvyk pořádně. Tadyhle. Springs, jsem doma, dej mi laser. Chci tvůj laser. Tak. Kde jsi, děvče? Tady, hele, máš to tady, můžeš si s tím, to je jak jedajský meč, jo. Ale fakt. Everybody's enjoying their laser weapons, and I'm just sitting around making things explode! My life sucks! Oh, it's okay. People like explosions. You're just saying that! People want lasers, not explosions! No! I really do like explosions. You're great! Really? Well, I like you now! Do you want to go out? Sorry, I'm not into guys. No. Is Athena telling the story about the light reactor thingy? I'd like to just point out that I was in a dark place back then, and I know that friend zoning is an imaginary and misogynistic way of looking at relationships. You guys know what I mean. Please go away, Torg. Fair enough. Jak je to jakoby vyprávěný ten příběh zase. No, což kapinku snižuje ten pocit z té hry, ale to je jedno. Připadá mi to zase, když hraju to DLCčko s tou Tiny Tinou ve dvojce. To jakoby RPG DLCčko. Proč mi ten quest neodezdáš ty? OK, tak si ho musím vzít tady, když mu zadala ona. A dostaneme laser weapon. Oh, takový American style. Firestarter. To je to, jak Firestarter od Prodigy. Start some trouble. Beam penetrate target. Oh yeah. Wow, to si chci, počkej, nemáme, nedostali jsme badass? Máme token. Já chci ty štíty. Ale počkej. Oh. Vokaž jsem, to je gun. No, škoda ty, že jsou hodně imunní, no. A nevadí. A já, ježiš, já tady nakládám vozidlo. Já se teda teď dám teď questík, tady ten. Nova, no problém. Ať to máme hezky všechno postupně. Minimálně tam aspoň dojedu, to je tak jediný, co asi stihneme ještě. Ale teď, když máme Catch a Ride, nebo to Moonizum, nebo jak se to jmenuje, tak je to všechno docela rychlejší, než to bylo ze začátku, já jenom nevím, kolikam je přesně. Jelikož se tady ještě nevyznám, je to tak, tady takový atypický prostředí. Moc se mi to tu nelíbí, jako zase se mi to až tak moc nelíbí to prostředí vzhledem k tomu. OK, jsem se minul. Že mi to tu děsně připomíná takovou tu zónu Portland dvojce. Když jste šli do nějaký ty já se nevím, jak se to tam jmenuje, jak tam byla ta láva sopka, bylo to tam takový aušu zložklivý. A, jsem dobře, jo. Wow. Ježíš Maria, jsem teď s tou úplně dezorientovaný. Tady jsem vlastně sem přišel. A ne, chci to vozidlo ještě mít. To je vlastně ten robot, a to jsem mohl jít taky tam tudy, ale tady, asi je to tady tudy kratší. Tak. A tady máme teda checkpoint. A odsud budeme pokračovat teda příště. Tak jo, já vám děkuju za skouknutí a sledování 6. dílu. Mějte se moc hezky a zatím ahoj. OK, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za skouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.